Takže pojďme rovnou na věc. V dnešním rozboru se podíváme na KPI v praxi. Žádá suchá teorie, ale vysoce praktický a profesionální pohled na to, jak efektivně řídit management kvality. Půjde o hodně přímočarou cestu. Začneme u hromady neuspořádaných dat a propracujeme se až k naprosto klíčovému tématu, kterým je firemní kultura. Jdeme na to! Obsah dnešního explaineru si rozdělíme do 6 logických bloků. Od dat k akci, pilíře akčního plánu, KPI na různých úrovních, skrytá rizika, etika a kultura a na závěr integrita nad rámec čísel. Část první. Od dat ke konkrétní akci. Dobře, představte si tohle. Máte krásně nastavené procesy, znáte veškerá rizika, všechno vypadá na papíře skvěle. Ale pokud to nijak neměříte, je to úplně stejné, jako kdybyste řídili auto a měli u toho zavázané oči. Co se neměří, to se prostě nedá řídit. A jeden známý citát to trefil naprosto přesně: číslo bez reakce je pouze informace. Takže KPI, neboli klíčový ukazatel výkonnosti, není o tom pozbírat data do nějaké líbivé prezentace. Skutečným KPI se to stává až ve chvíli, kdy nás to číslo doslova donutí se rozhodnout a začít jednat. Ten rozdíl mezi surovými daty a akceschopným KPI je vlastně obrovský. Na jedné straně může být absolutní chaos. Představte si obří nástěnku polepenou stovkami papírků a nepřehledných grafů. Kdo se v tom má vyznat, že? No a na straně druhé je čistý, strukturovaný manažerský dashboard, kde svítí třeba jen 5 klíčových metrik. Dobré KPI nemá nikoho zahltit. Jeho úkolem je na první dobrou ukázat, jestli je proces pod kontrolou nebo jestli musíme okamžitě zasáhnout. 5 správných ukazatelů na jeden proces obvykle naprosto stačí. Další věc je, že data se nasmí na pravidelných poradách jen tak pasivně promítat. Musí se aktivně vyhodnocovat. Absolutním základem je porovnat cíl s tím, jaká je realita. Ale to nestačí. Hned potom musíme sledovat dlouhodobý trend. Proč? Protože potřebujeme vědět, jestli je ten výkyv dolů jen jednorázová anomálie, nebo nám tu začíná nějaký mnohem vážnější systematický propadák. A jakmile cíl splněn není, musí okamžitě, a tím myslím opravdu hned, následovat jasný akční plán. Což nás plynule přivádí ke druhé části. 4 pilíře akčního plánu. Tady se totiž dostáváme k těm skutečným pragmatickým nástrojům z manažerských meetingů. Tady se dělá ten reální biznis a padají rozhodnutí. Takže na obrazovce najednou svítí červené číslo. Cíl padl. Otázka zní, co musí okamžitě následovat, když cíl jednoduše není splněn. Jen si u stolu smutně povzdechnout, to firmu nezachrání. Musí nastoupit nekompromisní rámec pro řešení. Tenhle rámec, nebo chcete-li akční plán, musí vždycky a bezpodmínečně odpovědět na 4 jednoduché otázky. Za prvé, kdo to udělá? Za druhé, co úplně přesně se udělá? Za třetí, dokdy to bude? A za čtvrté, co bude hmatatelným důkazem toho úspěchu? Zní to triviálně, jasně, ale pokud z porady odejdete bez odpovědí na tyhle 4 body, je celý zápis jenom snůškou prázdných slibů. Není tam odpovědnost a nemá to vůbec žádný reálný dopad. Pojďme si to ukázat na naprosto konkrétním příkladu z výrobní linky. Řekněme, že ukazatel First Pass Yield, tedy úspěšnost výroby na poprvé, nám nečekaně spadne na 80%. Náš cíl je přitom 90%, takže zapínáme ty 4 kroky. Kdo to vyřeší? Inženýr kvality. Co přesně udělá? Vezme data a zanalyzuje 3 nejčastější defekty. Dokdy? Termín je do příštího pátku. A ten důkaz úspěchu? Hned následující pondělí ráno proběhne kontrolní report a ověření prvních výsledků na lince. Je to jasné, je to měřitelné a hlavně nikdo se nemá na co vymluvit. Část třetí. KPI na různých úrovních. Tady je hrozně důležité si uvědomit, že žádné oddělení neexistuje někde ve vakuu. Tyhle akční plány a metriky se musí logicky kaskádovat celou strukturou firmy. Od zhora až dolů. Úplně nahoře sedí vrcholový management, který se dívá na ten velký obrazek, třeba na celkový počet reklamací od zákazníků. Jenže tohle obrovské strategické číslo se musí rozpadnout o úroveň níž, do oddělení kvality, dejme tomu, na rychlost řešení jednotlivých problémů. A to celé propadne až úplně dolů, přímo k operátorům na lince, kde se v reálném čase sleduje třeba doba prostojů stroje. Vlastně je tu na to jedna naprosto skvělá sportovní analogie, díky které to hned dává smysl. Představme si top management jako majitele fotbalového klubu. Ten sleduje celkovou tabulku, jestli klub vyhrává ligu a jestli není v mínusu. Oddělení kvality? To je hlavní trenér. Zkoumá videorozbory, řeší, proč tým ve druhém poločase ztrácí body a mění taktiku. A výrobní linka? To jsou samotní hráči na trávníku.
Ti musí vědět, kam přesně přihrát a jak vystřelit v dané sekundě. Každá ta úroveň sleduje svoje vlastní, úplně jiná data, ale všichni do jednoho míří k jedinému cíli – vyhrát ten zápas. A jdeme na čtvrtou část – skrytá rizika práce s KPI. Protože, nalijme si čistého vína, není to vždycky jenom ideální případ z učebnice. V reálném korporátním životě na nás číhá spousta dost nepříjemných pastí. Extrémně špatný systém KPI dokáže firmě ublížit daleko víc, než kdyby žádný neměla. Klasika. Přehlcení ukazateli. Sledovat 50 metrik znamená nesledovat pořádně ani jednu. Vzniká jen obří byrokratická brzda. Pak je tu ruční přepisování dat v Excelu po nocích. Obrovská ztráta času, který chybí při skutečném řešení problémů. A ten největší hřích – měření jen proto, aby se měřilo. Takovéto formální odškrtnutí splněných políček pro šéfa, zatímco ten pravý průšvih na lince dále se vesele ignoruje. Abstraktní riziko. Vůbec ne, vezměme si tenhle ukázkový příklad naprosto kontraproduktivního KPI v praxi. Říkejme mu třeba falešný úspěch. Nákupní oddělení dostane striktní cíl – srazit nákupní cenu materiálu na úplné minimum. Super, cíl je splněn, nákupčí dostanou prémie. Zní to jako fantastický úspěch, že? Až do chvíle, kdy se ukáže ten nezamýšlený důsledek. Dodavatel natlačený ke zdi začne posílat materiál na samé hranici únosné kvality. Na výrobní lince z toho vznikne naprostý chaos. Zmetky se kupí, všechno se zpožďuje a zákazníci začnou zuřit a reklamovat. Prostě ušetříte pár korun v jedné kolonce tabulky a o pár týdnů později vás to stojí miliony na reputaci. Část 5. Etika a kultura beze strachu. Tohle je to naprosto zásadní. Ocitáme se totiž přímo u samotného lidského faktoru. Všechny ty chytré procesy a sofistikované grafy jsou doslova k ničemu, pokud narazí na toxickou firemní kulturu. Sem totiž patří takzvaný etický kompas. Řízení přes KPI se nesmí stát nástrojem k tomu, aby lidi motivovalo obcházet předpisy nebo manipulovat čísla, jen aby si zachránili bonusy. Pokud ve firmě panuje tvrdá kultura strachu, kde se za sebemenší chybu hned stínají hlavy, jaký to má následek? Lidé přece nejsou hloupí, začnou ty problémy prostě a jednoduše tutlat, hlavně aby jejich políčko svítilo zeleně. A přesně na tohle nesmíme zapomínat. O čem se tu vlastně celou dobu bavíme? Představme si fyzický produkt, například dětskou autosedačku. Tenhle produkt musí být ze všech stran chráněný, bezpečností, dodržením všech regulací a bezmeznou důvěrou. Dashboardy a tabulky jsou jedna věc, ale realita na výrobním pásu druhá. Jestliže tam operátor najde povolený šroub nebo vadný plast, nesmí ho ani napadnout poslat ten kus dál jen proto, aby neschodil denní kvótu. Bezpečnost a spolehlivost toho finálního produktu musí mít absolutní nekompromisní prioritu před jakýmkoliv KPI. Jak z toho ven? Tady musí tvrdě zapracovat nejvyšší vedení. Management je ten, kdo musí vytvořit bezpečné prostředí. Za prvé, musí se smířit s tím, že lidé prostě dělají chyby. Jsme lidé, ne stroje. Místo toho, aby se okamžitě hledalo, na koho hodit vinu, pozornost se musí obrátit na kořenovou příčinu problému, proč ta chyba vznikla a jak proces přestavět, aby se nemohla opakovat. Velmi účinným nástrojem je i systémová ochrana zaměstnanců. Ať už interní ohlašování neboli whistleblowing, nebo prostě pravidlo, že zastavit linku kvůli podezření na závadu není zločin, ale naopak nesmírně ceněná aktivita, za kterou vás manažer pochválí, ne vyhodí. Jsme ve finále, část 6. Integrita je více než jen čísla. Pomalu tohle téma uzavřeme. Úplně nejdůležitější poselství zní, že cílem jakékoliv úspěšné firmy přece není mít na konci měsíce co nejvíc zelených políček v Excelu. Odpovědnost organizace je mnohem širší. Jde o celý životní cyklus toho, co děláme. Začíná to črtáním prvotního designu, pokračuje samotnou výrobou, pak ten produkt možná někdo spoustu let používá venku v terénu a nakonec se musí bezpečně zlikvidovat. Opravdovým a konečným smyslem toho všeho je dodat produkt, kterému se dá 100% věřit. Produkt, který neselže, když o něco skutečně jde. A to nás přivádí k úplně poslední myšlence dnešního explaineru. Ať už vybudujete sebelepší, sebedokonalejší systém KPI s desítkami meetingů, na konci dne se všechno scvrkne do jedné jediné otázky. A to, dělá se ta správná věc i ve chvíli, kdy se kolem vás absolutně nikdo nedívá? Chráníme integritu toho, co tvoříme, i o půlnoci, když nám za závy nestojí žádný manažer? Takže zkuste se občas rozhlédnout kolem sebe a zeptat se, jaký přístup k datům, k chybám a k odpovědnosti vlastně u nás v práci vládne. Tímto se s vámi loučím, díky moc, že jste se k tomuto rozboru připojili a přeji co nejvíc úspěchů při převádění holých dat do těch správných akcí.